V dnešním videu splním všechny šílené úkoly fanoušku a pokud je nesplním do jedné minuty, budu jim muset věc, kterou koupím nebo kterou budou chtít poslat do mailboxu. Tak jo, jsem to na svém Discordu, jo, tady je můj Discord, když tak ho máte dole v popisu, každopádně zde napíšu zprávu, napište random peta, kterého dokážu koupit do 150 miliard a svůj nick v Robloxu a pošlám ho do mailboxu, pokud ho seženu. Tak, takhle to napíšu, nebo jim říkat, že pokud to neseženu do jedné minuty, jo, uvidíme, tak jo, bum, schválně, co na to lidi řeknou, jakýho peta budou chtít. Tak jo, já asi rovnou můžu jít do Trading Plus, nějak si ještě připravím rychle timer, vydržte. Huge Hellrog Mega Hranolka CZE554. OK, tak jo, zapínám timer, máme přesně minutu, takže jdeme na to rychle a už píš někdo další úkol, tak jo, rychle jdeme sehnat tyho. Máme ještě 50 vteřin, což je dost, takže šup, rychle do Trading Plazy. Kam tady se na čtání hrozně štve, to strašně trvá reálně, podívej se, už mám za sebou jednu čtvrtinu svého času za sebou a jsem se ani nedostal do hry. Skip, rychle. Tak jo, ale 20 vteřin za mnou, dobrá, tak jo, jdeme najít toho Golden Hellroka, jestli ho najdem, počkej, na tady z té plaze je nějaké, ukáž. Dobrá, tak se kouknu jsem v tomhle stánku. Strange jedničky, ty enchanta stojí za starou Belu. A proč tady ten, jo, protože má Diamond zpětku, dobrá, asi OK, koupím tohodle, ale jako ta upřímně se mi do toho moc nechce, jo, ale koupím to, mimochodem máme, wow, máme jen tak to bylo, kámo, takže tohle to nemusím poslat, ale jelikož jsem dobrá duše, tak tady skopíruji jeho jméno, Mega Hranolka, tak jo, Mega Hranolka, jdu ti to poslat, já jdu přímo do mailboxu, bum, tak jo, send, Huge Golden, nebo Hellrog napíšeme, to jednou stačí, byl to, myslím si, že Tyson, do videjka, usnájí smají, tak jo, pošle mu to rovnou takhle, tak jo, Mega Ranolko, bum, je tady další úkol, Dog, jenom Dog, kámo, ty chceš dostat jenom Doga, Tyson, ty bych mu poslal jenom Doga, kámo, dobře, fufíku, jak je libo, já myslím, že možná i Doga mám u sebe v inventáři, nevím, jestli to počítá nebo ne, ale, jo, dvojtečka, jde, užívají Doga. Já nevím, prostě lidi jsou divný. Každopádně, dobře, tak poslali jsme u pejska a pojďme se na další úkol, co máme. Tady Matýsek napsal Huge Crystal Dog Nick Mr. Bean 13. Dobrá, tak já si zapínám timer. Tak jo, už máme žít timer a my jdeme se na dalšího Huge, tentokrát Huge Crystal Doga od pro Matýska. Tak jo, Matýsku, doufám, že to stihne. Možná by mohl být tady na nějaký typ Trading Plaze, třeba. Ukáž. Jo, tak tady není asi zatím. No, tady nevidím nikde. Tady? Tady nevypadá, že byl někde Huge Crystal Dog. Ty jo, nevím, jestli nebude bezpečnější možná i do toho terminálu, že jo? Protože přece jenom čas nám tiká a nevypadá to vůbec dobře. Tady to vypadá, že dokonce bych řekl, že vůbec není. Mimochodem, tato kytka má tu dobrou repku. Dobrou repku, to jsem viděl. Huge Crystal Dog není tady nikde. Kámo, já asi půjdu do toho, hej, ne. Lidi, já asi dám ještě tady poslední. Asi tady fakt není ten Crystal Dog. Ještě tady by mohl být. Ne, nic. Nic tady taky. Ukáž. Tak jo, tak jdeme dál rychle. Crystal Dog, bum, pojď, máme ho, nice, a kolik máme času? Půl vteřiny, dobrý, už jsem to nestihl prostě, to je jedno, tyjo, kamo, já jsem si zasekl, ta minuta je strašně málo lidi, minuta je fakt strašně málo, takže, dobrá, tady tu challenge beru, že jsem nestihl nebo nesplnil, měl jsem si možná dát trošku více času, nicméně, tady není Crystal Doga, nevidím, tak ho aspoň seženem, jo, i přesto, že jsme to nezvládli, tak to samozřejmě následuje to, že tu věc nemůžu nechat, i kdybych chtěl, ale musím ji poslat. Já to asi budu poslat tak či tak, protože přece jenom sakra. Je to pro mě jako taková zábava, jo. Mimochodem to zmínit, že na tady svoje dejko jsem dostal gemy od rbxshop.cz, kde jsou momentálně slevy na gemy, takže když jste chtěli, tak tam taky můžete zaběhnout. Nicméně, pojďme dál. Tak jo, hele, šup a vidím tady Huge Crystal Dog, jo. Tak ty chtěl Crystal Doga, že jo, chlapáku, ukáž. Huge Crystal Dog, ano, chtěl ho, tak jo. Koupeno. Tak jo, Matýsku, máme ho pro tebe, se mi to trvalo víc než 2 minuty, což je fakt špatný výkon, ale tak, nedá se svítit. Tak, Crystal Dog, tak jo, a dajte nám asi toho horšího, sorry, do videjka. Mimochodem, lidi, strašně moc lidí píše, že všechny věci, co tady dělám ve videích, nebo tak, že rozhání Titaniku a Huge je scam většinou ode mě, což je fakt vtipný, když jsem to dělal na streamech, ale klidně se těch lidí zeptejte, jestli je fakt dostali nebo ne. Já mu tady odepíšu, že jsme to poslali, posláno. Tak, a jdeme dál. Další je od Attack Kerek, úkol Huge Enchanted Deal, ale nenapsal jméno, tak to musím stěhnout do minuty tím pádem, dobrá, tak tohle bude asi hodně rychlý, tak jo, zapínám timer za 3, 2, 1, teď a jdeme rychle na to, Huge Enchanted Deal, tentokrát nebudu, možná, že bych se sem podíval, je tady nějaký Enchanted Deal, hele, jo, tady je přímo, ne, tak to je náhoda, kámo, tak tohle jsem stihl, jako ani to jméno jeho nepotřebuju, jo, protože, kolik mám vůbec hodnotu, já nevím,
za kolik jsem ho tak koupil. Myslím si, že 121. Enchanted, ukáž. Jako, mohlo to být lepší, já myslím, že jsem koupil tu Diamond 2. Mohlo to být lepší, ale tak co se dá dělat, jako lepší než nic. Míša Brum, mimochodem má můj drahý merch. Ty vo, Míšo, ty máš můj merch, let's go, čus, drahý Míš, do videjka. Napiš jednoho huge, který stojí pod 150 b a dostaneš ho do mailboxu. Ok, napsal huge elf, dokta jsem týpek, paráda. Zapínám timer právě teď a jdeme rychle na to. Ok, Míšo, dostaneš ho, neboj. O to se postarám. A napsal elf dog. Není tady elf dog? Asi ne, to by byla velká náhoda. Tak jo, Míšo, vydržte. Elf dog. Hele, tady asi nebude. Já to nebudu riskovat. Elf, jako, já mu to stejně chci, takže já nemusím pospíchat, že jo? Ale, hele, bum. Oh, ne. Kamom, já už mám 20 vteřin za sebou. Rychle, porti mě, prosím. Už mám jenom půl minuty, k čertu. Za to stihneme, lidi, protože tohle je hodně napjatá challenge a není to vůbec švanda, upřímně, jo? Jako, je to dost takový... No, všelijaký. Hele, 519 miliard, tak to žádným, co to je za psa. A to dělají boti, tady jsou. Wow, já jsem na serveru plných botů. Jeden bot, druhý bot, třetí bot, čtvrtý bot. Hele, to nic nemění na tom, že to určitě nestíhám koupit. Tady je další bot. OK, tak tohle je creepy, lidi. Je to creepy. Je to možná i víc creepy než to, že momentálně jsem prohrál challenge. Protože mám víc než minutu, takže mu to musím poslat za každou cenu. Což jako měl můj merch, takže bych mu to stejně koupil. Ale prostě ne, já nerad beru L, jo. Já nerad prohrávám, takže no L. Tak jo, tady by to mělo být. 135 miliard, tak já ho koupím. A Misa Brum 1 se jmenoval ten týpek, tak já ho zkusím najít. Tady Misa Brum. Není tady. OK, tak já se za ním dostanu na server, vydržte. Tak, našel jsem si jeho profil a měl bych se ním joinout, takže uvidíme. Jakou bude mít reakci, protože tohle huge dostane úplně zdarma. Jak říkám, mám můj merch, jo, takže když jste chtěli si koupit můj merch, má toho dole v popisu v Robloxu, když tak díky moc všem, co to koupí. No a pojďme přijat výhru. Tak, jsme tady a myslím si, že by tady někde měl být i náš kolega, nebo minimálně to je to, co nás sem... On tady není, on tady... Kam je to připojilo, kámo? Omlouvám se. Musím to dát ještě jednou. To slova, on je tam fronta. Na serveru, na kterém je on, je fronta. Kdo se tam k čertu chce připojit? Sakra práce. Tak jo, po dlouhým čekání jsem se dostal na server za Misa Brum a Miso, já tu poslat tradí, bum. Ještě 6 vteřin počkáme. A máme tady pro něj toho huge elf doga, jak chtěl, takže doufám, že mi vyjde dost toho. Šup, poslal jsem už trade. A elf dog, bum. Tak, easy. A rovnou mu ho pošlu. Tak jo, ber za free. Není zač. Tak, napíšu mu není zač. A bum. Má ho tam? Tak jo, Míšo, já ti děkuju za úkol a pojďme na další úkol. Tak, jsem na svém Discordu. Zase opakovaně jsem tady. A tady týpek napsal The Cupy, napsal Huge Pterodactyl. Roblo Juras. Tak já se to rovnou skopíruju. Ať to urychlím. Skopírat tak. No a samozřejmě, jak jinak než... Jít na to, takže bum, zapínám timer a pojďme rychle na to, takže šup, rychle trading bazy, bum, server vybraný, tak, snad to stihnem, kámo, tohle to, tyhle ty challenge jsou fakt o takzvaně o tlamu, jak se říká, no to je možná moc, no to je to, kdybyste chtěli na můj, ne, co to je za trading bazu, mimochodem, kdybyste chtěli na můj huge pterodactyl, ne na mýho huge pterodactyla, kdybyste náhodou chtěli na můj Discord server, tak máte dole v popisu, jak jsem říkal, takže se připojte a prosím rychle, ani toho pterodactyla, mě tíkají hodinky, kámo. No a vypadá to, že máme 30 vteřin už jenom, ty vole to, kamo, reálně já jsem se ani nehnul a už mám za sebou polovinu timeru, já ještě ani nejsem u toho, snad to bude za nějaký rozumný gemy, pojď, za kolik to je, 103 miliard, jako, mně jsem huge pterodactyl Adam, takže já ho beru a stihli jsme to úplně s přehledem za 40 vteřin, takže paráda, smazat, bum a pojďme poslat Kapimu do mailbox, do videjka, musím jít si smajník, bum, posláno a dostal to ode mě, no a tohle to asi už je tak nějak všechno, protože jsem udělal spousty challenge, pokud byste chtěli více challenge, tak samozřejmě připojte se na můj Discord, nebo ji napište dolů do komentáře se svým jménem a třeba na to natočím příště zase video. Já se vám loučím, děkuji za zimní, mě se řekne zatím, čau.